relaci. Vítáme vás u Zpravodaje týdne. Z dalšího dílu. Ano, našeho oblíbeného, vašeho oblíbeného pořadu. Samozřejmě našeho, že jo, Peťo? No. Vítá vás Petr Slavík a Marek Slavík. No a jdeme rovnou k první správně. Peťo, tu máš dneska na starosti ty. Určitě. Prosím. Takže Česká republika se o víkendu definitivně rozloučila s arktickými mrazy. Zbytek zimy už má mít mírný průběh. Ledový vzduch se ze Sibiře nahradí teplejší atlantický, který sebou přinese teploty kolem nuly. Jak to vypadalo v minulém týdnu, se nyní podívejte v následující reportáži. Zde můžeme vidět taky jemné nory, no a nevím. Vydali jsme se taky na pole, tady už můžeme přímo pod náma vidět hrabané od zajíce, kterého tady máme, jich tady trošku víc těch zajíců. Srnek letos tady nemáme zas tak hodně, ale přesto vyhledávají potravu v těchto tuzích mrazech. Hledají taky zdejší zase té obilí zelené, i když to není zrovna dobré pro ně v tomto období, ale tak hlad je hlad, zrovna v tomto počasí. No a jak už můžete vidět za námi, opět nás trápí velmi silný smog celý týden, nejhorší to bylo teď v sobotu. Místy hodnoty vystoupaly až na desetinásobné hodnoty, nejhorší to bylo v Havířově, kde to bylo 500 mg na metr krychlový. Jenom připomenu, že ideální hodnota je do 50, takže udějte si obrázek sami. Líp na to nebyla ani Frýdek místa, kde to bylo 300. No a vše dosvědčuje to slunce, které zapadá do smogového oblaku. Ovzduší by se nemělo nic zlepšovat v dalších dnech, takže uvidíme, jak se situace vyvine. No vidíš, jak je pěkný, no podívej se, jak se tě bojí. A ty přece máš rád zajíčky, že? No vidíš, už za chvíku nebude. No. No a druhé mrazy se nevyhly ani městské hromadné dopravě, třeba tady jedeme pětku do Chlebovice a kouří se nám od pusy. Což je opravdu nezvyklé, protože často se tady v těchto autobusích dnešní středem počasí taky kazilo topení. Není to jediný autobus, takže cestující místo toho, aby se ohřáli v autobuse, tak mrznou, stejně jako my. Tak zima pokračuje i tady, na Frýdeckém Místecku, neustále teploty během dne i pod minus 10 stupňů. Právě stojíme na zamrzlé přehradě Olešná, kde se bruslí na každém kouti této přehrady. Tady například můžeme vidět další druh zimního sportu. Tentokrát ne na lyžích, ale na bruslích, což je taky výjimečné. No a led má kloušku těch 40 cm, takže je to ideální, i když tady teď fopka, silný vítr, který je ledový od severu, ale to vůbec bruslářům nevadí, protože jich tady je hodně. Jsou to taky běžkaři, ale ten sníh na tom ledě je někdy místy nepříjemný. Drží se ledová krusta i na ledě. Samozřejmě situace se domluví nadále, jestli budou mrazy pokračovat, to se ukáže v dalších dnech. Krásný západ slunce,
do smogového oblaku. Je to pěkné, takový zajímavý úkaz, který se nám poskytne pouze v těchto mrazivých a zimních měsících. Situaci samozřejmě sledujeme i nadále. Marek Slavík, Barbora Valentínová, Josef Celba a Jiřina Klečková, televize Kabátice, Frýdecko Místecko a my už mrznou pusy. Jdeme další zprávy. Až k 50 případů poruch v dodávce vody denně v souvislosti s mrazy vyjížděli v posledních 3 týdnech pracovníci firmy Severomoravské vodovody a kanalizace Ostrava. Nejčastěji šlo o zamrzlé přívodní potrubí nebo vodoměry roztrhané mrazy. Jdeme dál. Nyní se podíváme na co, Peťo? Nyní se podíváme, jak to vypadalo v ostatních částech Evropy. Po zemi se sem nikdo nedostane. V Bosně a Hercegovině leží více než 2metrové závěje sněhu. Dvě největší elektrárny, které údajně zásobují 90% země, nemají dostatek paliva. Záchranáři mezi tím vysvobozují lidi uvízlé v automobilech. České ministerstvo zahraničí už před návštěvou země varovalo. Jako stranické úslovy je zatím těžké. V dnešním dánu to nás nějakou slučení spriječilo da izvršimo ono što smo planirali, znači da pomognemo bolesnim ugroženima i da izvršimo dostavu hrane lijekova na ugrožena područja. Kupa ledová ale dorazila už i na místa, kde lidé s nich neviděli několik let. Například do Jindy Sluny a rozpálené Libie. Na chorvatských plážích se lyžuje. V Benátkách gondoliéři tyčemi probodávají ledovou krustu a z amsterdamských kanálů je veřejné kůziště. Všichni s napětím čekají, jestli se letos po dlouhých 15 letech konečně pojede 200 km dlouhý závod v rychlobruslení, který je právě po kanálech. Ledové kryse objevily dokonce i na Dunaji u Bratislavy. Cestu lodím tam musel razit ledoborec. Problémy na Balkánském poloostrově se ale netýkají jen Bosny a Hercegoviny. Snad v každé zemi je několik obcí bez jakéhokoliv kontaktu s okolním světem. Dobře, jdeme, obrýneme se našim lidem, pak je skladujeme namiernicama. Jisté, jako si jich zamiar, ještě neznám, kdo je živ, kdo je mrtav, pak pokušáme dojít do svakoga. Část obyvatel černohorského hlavního města Podgorica je bez proudu. V srbském Bělehradě pro změnu asi jen těžko najdete svoje auto. V zemi platí stav ohrožení, se sněhem pomáhá armáda. Okolo 70 000 meštana ostalo zavejano bez možnosti da se dopremi njima hrana, lékovi, ono najneophodnije za život. Sněžení neustává a... No a jdeme ještě dále, co se týká mrazu. Jak to vypadalo v západních Čechách? Už nám nemůže nikdo jiný povědět, než naše věrná západočeská reportérka, která se nám k nám opět vrací po půl roce. Kdo to je, Peťo? Věra Kopránová. Věrko, rádi tě slyšíme a zdravíme do Rokycan. Jak to tedy vypadalo tam s mrazem? Ze západních Čech pro televizi Kabátici, opět po delší pauze, strašně ráda vás znovu slyším, Věra Kapralová. No tak jak by ho komentovala počasí v minulých dnech a týdnech? Bylo to mrazivé peklo, které nás dlouho atakovalo. Nejnižší teploty jsme namířili v sobotu 11. kdy tady u nás bylo minus 25 stupňů a kdy nám poprvé zamrzlo taky nafta v autě. V Českých Valenicích a na Kvildě bylo minus 35. Co nám to přineslo za počasí? Led, smog na železničích zvýšené, zpoždění vlaku a přibývání autonehod. Silnice se změnila v ledové peklo. Zamrzly nám řeky, evropské toky a počet zmrzlých v Evropě už skočil na 700 obětí těchto ledových dnů. Z velkých mrazů nám tady praskalo vodovodní potrubí. Od včerejška už máme ale oteplování, mrazy polevují. Ručička teploměru včera ráno byla minus 17, ale dnes už je to lepší. No tak toto je moje zhrnutí počasí z uplynulých dnech a všem přeji, ať už ty mrazivé dny skončí a můžeme se těšit na krásné, teplé a slunečné dny. Pro televizi Kabátici opět z západních Čech Věra Kapralová. No a jdeme dál. Jdeme dál. No. Máme tady další zprávu. No, to má Marek. To mám ještě já. Takže máme takovou vsuvku. Takových zajímavostí. Soutěž o historické město roku 2011 zná již svých 14 finalistů, kteří se probojovali
polem 53 přihlášených měst. Konkrétně do celostátního kola postoupily města Praha 2, Kutná Hora, Žatec, Cheb, Klatovy, Prachatice, Lomnice nad Popelkou, Nové Město nad Metují, Chrudím, Opava, Zlaté Hory, nebo taky Uherské Hradiště, Havlíčku Brod a Boskovice. Jdeme dál, opět se vrátíme do naší kruté reality. Takže k požáru rodinného domku po rozehřívání zamrzlých trubek vyjížděli v pondělí večer hasiči na návsi na Frýdeckém Místecku. Jeden z obyvatel domu byl ošetřen s popáleninami a určitě to asi s ním dobře dopadlo. Ano. Tak a nyní se podíváme opět tentokrát ještě letos ještě nezmiňovaného místa, a to na naší rozestavěnou dálnici R48 v Chlebovicích, kde už jsme se dlouho nepodívali, takže se podíváme společně v živém vstupu nyní s reportérkou Domčou Gorgošovou. Domčo, předáváme ti slovo a ptám se, jak to vlastně teď se stavou vypadá. Tak dobrý den, já se vám hlásím ze stavby dálnice R48 v Chlebovicích. Jak můžete vidět, tak již se pokračuje na pracích, které byly ale bohužel trošku pozdrženy kvůli špatným podmínkám. Všechno se to rozpínalo a museli začít až teďkom, když už měli začít na začátku února. Tudíž se posune i konec výstavby, takže už to nebude červen, ale počítejme tak prosinec a Bůh ví, jestli to vůbec v tom prosinci bude. Tak. Zatím tady stojí most. Uvidíme, co se bude dít dál. Tak, pro televizi Kabátice Dominika Gorgošová. No a my nebudeme mít už trošku tak tolik času. Měli jsme 20-minutový zpravodaj, který nebyl tak úspěšný, tak jsme se společně s vedením rozhodli, což bude nejlepší. Zdravíme Karlu Slavíkovou za kameru. No, jsme se rozhodli, že uděláme nový pořad, Press, kde budete vy, diváci, sledovat své oblíbené pořady. Infopress, Blinpress, Sportpress, Snowpress a Hvězdnou houpačku. Takže se máte určitě na co těšit, každý si najde tedy své. No a my se s váma loučíme. No a nemůžeme zapomenout ještě i v tomto zpravodaj týdne vás pozvat na Bílou ovečku, která už bude 2012. Příští týden v pátek od 24.2. od 17 hodin na 8. Kolik je stupné, Peťo? Nic, ne? 20 korun. Symbolických 20 korun. Doufajme, že vás to neodradí, nechceme na vás dělat žádný podvod, že bychom vám to neřekli a pak honem. Takže takových symbolických 20 korun, které budou sloužit na zaplacení nové kamery, které nás právě sledujete. Takže budeme moc rádi, když přijdete, protože to bude stát opravdu za to, bude to velkolepá show. Příští týden ve zpravodaj se určitě dovíte víc. No, a když se budete dívat příště, bude to hodně kabátické. Nazdar.